Tak my už se teď společně díváme na dva nové smartfony, které zřejmě do Evropy a do Česka dorazí až po novém roce, ale my máme možnost si je prohlédnout už nyní. Je to Xiaomi 14 a Xiaomi 14 Pro, nové vlajkové lodě tohoto čínského výrobce. Máme tady bílou a černou variantu, ale když se podíváte se mnou sem, tak vidíte, že těch možností barevných je minimálně na domácím čínském trhu víc. Tady tahle je třeba s koženkovými zády, potom jsou tu záda černá, matná, uzelené verze, zase záda leskla, takže těch variant je víc. Ty telefony opět navazují na řadu Xiaomi 13 z loňského roku, opět je tu jedna menší verze, jedna větší, je ale nutné říct, že ta verze bez Pro není teda nijak úplně kompaktní, ta úhlopříčka displeje je přes 6,3 palce, takže řekněme telefon střední nebo nižší střední velikosti, ale velmi dobře padne do ruky. Xiaomi zůstává věrno designu, který nastolilo právě u 13, u menšího modelu, to znamená ostře seřezané hrany, lehce zaoblené rohy, rovná záda a v tomto případě také zcela rovný displej. Poměrně nápadný vystupující modul fotoaparátu ze zadní části, jinak sestava fotoaparátu opět pod dohledem značky Leica a tentokrát 50+50+50 megapixelů, velmi zajímavá sestava už u toho, řekněme, nižšího modelu, zatímco ten vyšší má v podstatě megapixelově stejnou sestavu, ale navíc nabízí ještě proměnlivou clonu u toho primárního fotoaparátu, takže je to ještě o něco zajímavější. Navíc meziročně se nám trošku mění tvar toho pročka, to loňské bylo víc zaoblené k bokům, ať už na té zádové straně, tak na té displejové. Letos si můžete všimnout, že ta hrana boční je opět hodně rovná po vzoru iPhoneu, ale přesto ten přední displej vykazuje určité 2D zakřívení k okrajům, ale opravdu meziročně tedy velmi, velmi nenápadné. I tento telefon se dobře drží v ruce, ale už patří opravdu k těm větším. Tady už se dostáváme s úhlopříčkou displeje na nějakých 6,7 palce. Co je zajímavé, tak tohle jsou první dva telefony z stáje Xiaomi, které běží na systému HyperOS, čímž se výrobce chlubí hned tady na té první, řekněme, demostránce, ve které ukazuje i hlavní výbavu a nějaké základní parametry, takže když kliknete tady na tu Galaxy, nebo co to má být, to bychom asi ve spojitosti se Xiaomi úplně používat neměli, ale je to jakýsi symbol vesmíru. A prolítneme to tady, tak tady vidíte sice tedy v čínštině, ale vidíte tady ty základní nové věci, které by HyperOS měl mít. Já musím říct, že takhle, když zkoumám to prostředí, tak v podstatě nevidím nějaké zásadní změny na první pohled oproti MIUI, které výrobce používá už od nepaměti, takže se dá říct, že se asi změnilo něco dole, něco u jádra systému, ale ta uživatelská nadstavba v podstatě zůstává hodně podobná, nabídka řešená, nabídka nastavení řešená velmi podobně, widgety, ikony na hlavní ploše, to všechno mi přijde hodně podobné s MIUI, takže řekněme, že Xiaomi HyperOS je spíše změna někde uvnitř a to proto, aby ty telefony byly ještě lépe kompatibilní s různými dalšími zařízeními, například pro chytrou domácnost, kterých Xiaomi produkuje opravdu velké, velké množství. Takže uvidíme, zda vůbec HyperOS se také dostane do Evropy, protože už jsme viděli u jiného čínského výrobce, že mu docela dobře funguje strategie dvou systémů. Jeden udržuje v Číně, to je Harmony OS u Huawei, a přitom v Evropě a v Česku ponechává MIUI nad Androidem, takže to je samozřejmě otázka strategie, co Xiaomi zvolí. Kdyby vzalo HyperOS i do Evropy, tak by nám to asi vůbec nevadilo, protože ten uživatelský zážitek by byl rozhodně podobný a fanoušci značky by dostali to, na co jsou zvyklí.